můžu mluvit? Ano, teď můžeš mluvit. Hořím nedočkavostí, s jakým nesmyslem zase přijdeš. Nemůžu za to, že to bude znít jako nesmysl. Upozorňuju tě, že ti to tentokrát neprojde tak lehce jako vždycky. Mně už totiž došla trpělivost. Myslím, že bys měl víc vážit slova. Ne, já vůbec nebudu vážit slova. Rosario Achavalová, okamžitě mi řekni, kde a s kým jsi odpoledne byla. Myslím to naprosto vážně. Takže bys měla mít dobré vysvětlení. Nova uvádí telenovelu Kačora. V hlavních rolích v českém znění. Ivana Andrlová, Filip Švarc, Oldřich Vlach, Olga Želenská, Kateřina Lojdová, Ivan Jiřík, Filip Jančík, Libor Terš, Eva Horká, Dana Sedláková, Jitka Moučková, Pavel Soukup, Jiří Ptáčník, Michal Pavlata, Marie Drahokoupilová, Klára Vodenková, Radek Hope, Regina Řandová, Svatopluk Šuler, Jan Maxián, Radek Škvor, Jan Škvor a další. Jakou jsi měla práci? Nestarej se, potom ti vůbec nic není. Nemáš ani tušení, co jsem dělala a od začátku mi tvrdíš, že je to výmysl. A není? Mám pravdu, nelze vysvětlit něco, co vysvětlit nejde. Vymýšlíš si. Jak to můžeš vědět? Tebe nenapadlo, že to mohlo být něco kvůli tobě? Ale ne, stačí, tohle už nechci poslouchat. Řekni mi, proč jsi do toho zatáhla Meču? Meču? Ano, večer si volala Meču a ptala ses na toho člověka, který jsem za tebou přišel. Když jsem tak ten člověk přišel, nevěděla jsem, kdo to je. A Čičílo myslel, že ho jsem za mnou poslala zemsty Meča. Myslíš, že jsem hlupák, že ti to spolknu? Nemyslím, protože, že jsi hlupák. Myslíš... Když nechceš, tak nevěř. Co ten člověk, se kterým jsi odpoledne byla? Ten, co zavinil, že Čičílo přišel o práci, kdo je to? Tak ty myslíš, že jsem tě podvedla? Je to tak? No, tak to řekni. Chci jenom vědět, kde jsi byla celé odpoledne a s kým. To je ale ženská, proč jen tolik žárlí? Ahoj, Dolores. Reinaldo, jak se máš? Špatně, moc špatně. Poslyš, chci se tě zeptat, zda bys pro mě mohla něco udělat. Povídej, o co by šlo? No, byl jsem s Bernardou, právě jsem od ní přišel. Zřejmě se musela zbláznit. No, ale proč? Ona nás viděla. Představ si, viděla nás, jak jsme byli v obchodním centru a dávali jsme si spolu dort a opravdu jí to strašně naštvalo, chápeš? A, tak proto. A proč jí neřekneš, aby si ten dort taky objednala domů? Víš, ne, u ní to ale není hladem, Dolores. Ona teď žárlí, chápeš? Umírá žárlivostí. Pochop, umanula si totiž, že jsme se dali znova dohromady a že se vídáme za jejími zády. Představ si to, takový nesmysl. Oh, chudinka, ta je podezřívavá. Jo, já tě chci poprosit, zda bys s ní nemohla promluvit a všechno jí to vysvětlit. Jenom se neboj, Reinaldo. Já ji hned zavolám a promluvím s ní. Děkuju ti z celého srdce, Dolores. Děkuju. Nemáš zač. Posílám pusu. Velkou. Víš, co udělám, Reinaldo? Já Bernardě nic říkat nebudu. Chci, abychom měli znovu šanci. A ona se do mých plánů nehodí.
Pamatuješ se, o co jsi mě prosil? Ne, opravdu ne. A kdy? Výborně. Když potřebuješ, tak máš pamatováka jako komár. A když mi děláš scény, tak se chováš jako slon. Víš, co teď myslím? Tak co se stalo, Rosario? Ty nevíš? Tak o tohle šlo. Co je to? Koukni se. Prstýnek s Bčkem. Jo, B jako Bruno. Ale hodilo by se to spíš sežet, jako žárlivý. Je pro mě? No jasně, tak si ho zkus. Je mi malý. Ten patří na malíček, víš? Ano. Na ten nejmrňavější ze všech prstíků. Co říkáš? Líbí se ti? Jistě. Tak ty jsi mi celé odpoledne vybírala v klenotnictví. Co jsi myslel? A kdo byl ten chlap? No klenotník, vždyť je to jasné. Ale vždyť jsi mi říkala, že ho neznáš. Neznala jsem ho, je to Čičilův přítel. A když přišel, nebyl tu ani Čičilo, ani já. Ale Čičilo s ním mluvil. Řekl mu, aby jsem přinesl nějaké vzorky, ale neřekl kdy a on přišel hned, už chápeš? Mě moc hezký, děkuju. Ty si ho zasloužíš. Ale jenom někdy. Nezlob se. Tak promiň, ono... To všechno bylo tak... Tak... podezřelé. Co to děláš, ty? Čeká tě poprava, tak se moc neraduj. Já opravdu nevím, co mám teď říct. Neříkej nic, není třeba. Jak to, že ne? Měl jsi odměnu za mou sestřenici na dosah ruky a ty jsi ji nechal odejít. Tohle není běžné. Už o tom nemluv, Angelo. Tvoje sestřenice je na svobodě díky tobě a Pakitě. Udělal jsem to jen kvůli vám. Vy dvě jste to nejdražší, co mám. Angelo, chtěl bych, abys mi zase začala věřit. Chci znovu získat tvoji důvěru a tvoji lásku. Taky bych ti ráda znovu věřila, ale nepospíchej, prosím tě. Smím tě požádat o jednu důležitou věc? O co jde? Nechoď pro Pakitu k paní Paule dřív, než se sem vrátím. Chci být u toho, musím být u toho. Jo, dobře, tak platí. A kam jedeš? O nic nejde, vůbec se neboj. Dobře. Já se vrátím brzy. Dobře. Nevztekej se. Nevztekám se, nezlobím se, ale nelíbí se mi, že mi nevěříš, to mi vadí. Jasně, trochu se to zkomplikovalo, bylo to složité. Za to já nemůžu, zkomplikovalo se vážně? To samo. Tak ty za to nemůžeš? Ne, já za to nemůžu. Měl jsem starost, byla spryč celý den s neznámým chlapem. Vždyť ty jsi jenom strašně žárlil, o to tu jde. Prosím tě, tohle neříkej, vždyť já jsem nežárlil. Ne. Ani nemáš důkazy, které by mohly nějak prokázat tohle pomlouvačné tvrzení. Nech toho, nehraj si na advokáta, jo? Krom toho nemám zájem, aby mě někdo bránil. Rozhodně ne ty, když na tebe mám zlost. Dobře. Jestli je to nutné, tak já se ti omlouvám. A kromě omluvy mi ještě něco slib. Slib, že Čičíla nepropustíš. Ten chudák to dělal pro tebe. A ty ho chceš vyhodit? Dobře, slibuju. Tak se vrátí do práce. Ano, vstupte. Promiňte, omlouvám se, pane Bruno. Přišel jsem si jenom pro šek. Dáte mi ho? Ne, nedám vám šek, protože zůstáváte tady. Jak to, že zůstanu? Už jsem si zbalil kufřík. Taliane, tak nebuď labuť. Vždyť ti říká, že tady máš zůstat. Ano, Rosario mi řekla, co se ve skutečnosti stalo. Ale rozhodně si ještě budeme muset promluvit na téma věrnost. Opravdu? Vážně, pane Bruno, nevíte, jak jsem šťastný. Mně by to fakt zlomilo srdce. Promiňte, půjdu si vybalit ten kufřík, mám tam všechny svoje věci. Ne, počkej, ukaž mi ten kufr. Ty máš všechny svoje šaty v tomhle malinkém kufírku? Jo, tuto, mimo uniform. Ty uniformy patří pánovi. Přestaň šetřit a kup si nějaké šaty. Neblázni. Má pravdu, Čičílo. Vyděláváte dost, tak si něco kupte. Půjdu to sebou koupit, jo? Já mám dobrý vkus. Ne. Myslíte, že ten Tripoli přijde? Jo, přijde určitě. Ale už jede.
co Tripoli? Vezeš to děvče? Koukni se do kufru. Byl tam jen mobil, nic víc. Ty si mě dobíráš, Tripoli. Tak kde je Kačo? Jen jsem žertoval Moralesi, je? To byl jen malý vtip. Pořád si chtěl ten otravný telefon, tak tady je. Tak teď už si to přehnal. Co pak je Moralesi? Byl to jenom žert. Co tvůj smysl pro humor? Ledes má ten býval suchar, ale ty jsi mi rozuměl. Co je to s tebou? Ty chceš dostat přes hubu, ty pitomče? Komu tu chceš rozbít hubu? To ti dříví z celý mozek, ho nemusí. Přestaň. Počkej, přestaň, co tady šílí? No tak jsem blázen, a co má být, o co jde? Chápu tě, ale přestaň, schovej to, že jsme kamarádi. Jo, jsme si blízcí, co? Velký kamarádi. Řekni klientovi, ať si ten mobil strčí, však ví kam. A tu odměnu taky. Straťte se, Hošánkové. Však my se potkáme, Šašku jeden. My dva se spolu ještě potkáme. Pitomče. Šéfe, copak, necháme toho cvoka odejít. Budeme tady jen trčet a koukat se, jak odjíždí pryč. Přestaň už! V životě všechno platíš, Ledesmo. Všechno. Všechno. Prý, proč si něco nekoupíš, ha? Máš jenom tohle, ty na sebe nic nemáš. V čem vlastně chodíš? A co se starají? Vždyť já odsud nevystrčím skoro nos. Ona si courá, no jistě. No jistě, jednou si jde tam, potom tam, po třetí tam, courá si pořád, Madonna. A kam asi chodím já? Já jsem tady, já pořád trčím jenom tady. No tak, co se stará? No prosím, vždyť ona mi zatím ještě ani nedokázala poděkovat, že? No, že jsem koupil ten prstínek pro pana Bruna, no jo. A ještě tohle. A tak jim, tady můžu dělat sekretářku do háje. Pronto, dům Moráviových, dobrý den. A Čičilo, konečně jsem vás našla, musím s vámi mluvit. Paní Bernardo, jak se máte? Ale to víte, pořád čelím nějakým životním pohromám, abych to tak řekla. Promiňte, slyším to, co opravdu slyším. Já se tak cítím. Víte, jak to v životě chodí, ne? Ne, myslím, že posloucháte italskou hudbu. Jo. Nejsou to kazety, které jsem vám dal já? Máte pravdu, jsou to oni. Víte, ta vaše hudba má na mě blahodárný účinek. Víte, je mi s ní dobře. Takže se vám líbily? Víte, líbily se mi tolik, že vás právě kvůli nim volám. Nemluvil jste o nějakém podniku, kde se na tuhle hudbu tancuje? No jistě, paní. A je to nádherný podnik. A řekněte, kdy tam můžeme jít? Promiňte, asi jsem to nějak špatně pochopil. Víte, jako my dva? Slyšel jste dobře. Jo, my dva. Vážně? No, kdy budete chtít, jestli chcete, tak třeba zítra večer, jo? Mám takovou nutkavou potřebu podstoupit hudební terapii. Myslím, že by mi to udělalo dobře, řekněme. V kolik asi hodin? No, jestli chcete, tak se pro vás večer stavím. V 9 večer u vás. Radši v 10, ne? Abychom nevypadali jako puberťáci na diskotéce. Dobře, tak v 10. V 10, dobře. Přijdu v 10, jak chcete. Dobrý večer, signore. Uvidíme se zítra. Pane bože. Juj, no konečně to mám štěstí, děkuju. A konečně si udělal Čičilovi radost. A mám tě. Už tě mám. Proč myslíš? To byla tvoje přítelkyně. Co to říkáš, kde jsi to vlastně vzal, co ty... Čičilo, slyšel jsem, jak jsi tu mluvil o kazetách. A co? A co má být? Tak jsem o nich mluvil. Byla to přítelkyně? Řekněme, že jo. Ty máš pravdu, byla to ona. Tak mi teda řekneš, kdo to je? Ne. A proč ne? Prostě ne, je to mé tajemství. Ty švindluješ, Čičilo, slíbil jsi mi, že když se jí budou kazety líbit, řekneš mi, kdo to je. Jo, ale říct to nemůžu. A proč ne? Je to... jak bych to řekl...
Žena... populárna. Co? Populární? Si, populáre. Chceš říct, že je slavná? Si. Si, slavná. A všichni ji tady znají. Nepřeháněj to, miláčku. Nepřeháněj to, protože mi v hlavě může přeskočit, víš to? Můžu jen zatelefonovat a pak bude konec. A pak budeme sedět 20 let ve vězení. Mně je to jedno. Tak to tu na mě nehraj, jo? Já ti mám totiž úplně v hrsti, broučku. Ty mě máš v hrsti, ale co když tě zasáhne, Karino? Asi by nebylo dobře, kdybys byla poblíž. No, trpaslíku, máš se? Fajn, ale že jsi mi řekla trpaslíku, tak ti neřeknu novinku. Počkej, počkej, jakou novinku? Mluv nebo přísahám, že nevyrosteš ani o centimetr. Mě, tak to vysyp. No a víš, myslím, že... Tak mluv. Že jsem přistihl Čičíla, když mluvil s novou přítelkyní. Ne. Jo. A? No, a že nevíš, co mi potom... Ne, to nevím. Co ti řekl? No, že je ta žena moc populární a že ji prý všichni znají. Všichni ji znají, jo. A je populární? Jo, já myslím, že je to herečka. Jo, jistě filmová. A proč myslíš? No přece, když zaujala našeho Čičila, tak musela určitě hrát v nějakém hororu. Já nemůžu dělat, že se nic nestalo. A co mám dělat já? Poraď mi, nejdřív zmizíš, pak mi řeknou, že jsi mrtvá. Teď se objevíš, žiju s někým jiným, žiju teď ale s někým jiným. Ale já nemůžu věřit, že by si ke mně už vůbec nic necítila. Já k tobě něco cítím. Jo, ale ne to, co k němu. Že jo? To máš pravdu. Necítím k tobě to, co k němu. Ale já s tím nemůžu nic udělat. Ano, je to tak. A jak dlouho, Kačaro? No jak? Vždyť já se z toho takhle zblázní. Nevím, jak dlouho to bez tebe ještě vydržím. Dovolíš, jo? Ježi, pořád chceš. Všimli jste si, že tady už hodně dlouho nebyla teta Bernarda? Ne, mlč o tom, mlč o tom, já mlč je tady o tom. Mnohem větší klid. Nech toho, teď je není dobře. Proč, co je jí? Je sama, myslím, že jí samota nesvědčí. Ale ať si nezoufá, jistě se pro někdo najde. Pro špatného se vždycky najde ještě horší. To by musel být leda slepý, hluchý, němý a... Jo, a z dluhy, které chce zaplatit. Děti, nežertujte, to není hezké. Přestaňte. Bruno, chci tě poprosit, abych si směl pozvat jednu novou holku z domova. Co? Myslíš tu uličnici? To mluvíš o Loreně, Lautaro. Jo, o Loreně, co má být? Ale... Co ti vadí? Mně to teda vadí. Co pak jsi se zbláznil? Ta holka je přece delikventka. Já chci jen pozvat, aby viděla náš dům, to je vše. Taky pozvi, mě to nevadí. Dohodnu to. No jo, ale ty ji neznáš. A jestli sem ta holka přijde, měli bychom všechno zamknout, protože jinak si odnese i lžičky. Vůbec ne, tohle neříkej, protože ty ji neznáš. Ne, já ji znám dobře, že ty ses do té holky zamiloval, chlapečku. Ale nechce to tu co přiznat, to ale určitě to co tak to je. Říkáš, nemiluju ji, je to jenom kamarádka, nic víc. Přátelství mezi mužem a ženou. Žvaní. Není. A navíc je to zlodějka, vím, co říkám. Tak dost, už to stačí, vždyť tohle je hloupost. Každý něco ukradl, když byl malý. No já ne. Myslím moji sestřenici Hortenzi z Uruguaye. Když byla malá, ukradla někomu ořezávátko. Nerada. Aha. Ale dávej na ní pozor, aby tady něco nerozbila. Ty jsi byla v jejím věku asi stejná. Cože? Neříkala jsi mi, ať ti nechám vyrýt na prstýnek K, protože ti říkali to kávka, jo. Když jsi byla ukaž malá. Ukaž mi ho, ještě jsem ho neviděla. Tak co, ty jsi ho neviděla? Ukaž, je to ten? Vidíš, ten krásný, je to K? Je, ten je pěkný. Nádherný. Vidíš ho? Tohle je motýl, viď? Ne, to je okřídlený slon. Tak se na mě nezlo. Ukaž ten, co máš ode mě. Tak podívejte. Ukaž mi teď to. Jsme svoji sílu zdvojnásobili, jsme jako blíženci. A co s našimi dárky, co? Kdy přijde řada na nás? No, když chcete, můžete mi darovat, co chcete, protože já nejsem náročná. No, ty jo. No, to jistě. To je telefon pro tebe. Kdo je to? Nevím, je to nějaký pán. Jaký pán? Haló? Kačaro. A, pane, jak se máte? Ty teď nemůžeš mluvit? To máte pravdu. Tak kdo to volá? Co pak
Taky je nějaké špatné zprávy? Ne, ne, to je ten klenotník, co mi prodal ten prstínek. Víš, skoro ho neslyším. Slyšíte mě? Jo, Kačoro, výborně. A víte, je nějak špatně slyšet. Vydržte, já půjdu jinam. Co ti chce? Nevím, ale zjistím to, jsem tady hned. Přijď brzy, vystydne ti jídlo. Jasně. Bruno, já myslím, že ti chce Rosario ještě něco dát. Ty ses zbláznil, Hermáne. Sem mi volat nesmíš. Vždyť já jsem se málem prozradila. Ale já jsem s tebou musel nutně mluvit. A co je tak nutného? No, totiž... Přemýšlel jsem o tom, co jsi mi řekla, když jsme se spolu viděli naposled. Víš, řekla si to tak, že jsem ti nedokázal nic říct. Kačoro, když mě opustíš, tak já umřu. Hermáne, to mi nedělej, prosím tě. Ne, ty mi to nedělej. Jsi jediná žena, kterou jsem miloval a jediná, kterou pořád miluju. Přece to všechno nemůžeš takhle skoncovat, rozumíš? Prosím tě, tak mě pochop. Říkala jsem ti, že to nebylo lehké rozhodnutí. Moc tě prosím, nedělej mi to ještě těžší. To ty to děláš těžší. Prosím tě, já tě teď vážně strašně potřebuju. A já musím končit. Víš, co by se stalo, kdyby přišli na to, kdo mi to sem volal? Počkej, Kačoro. Co? Slib mi, že o tom budeš přemýšlet. Kačoro. Tak dobře, slibuju. Ale ty slib, že už mi sem nebudeš volat. Tak dobře, přísahám, ale řekni, kdy se uvidíme, kdy si promluvíme? Zavolám ti, až se to hodí. Souhlasíš? Pa. Kdo je to? Dolores. Ahoj, jak se máš? Ne, prosím tě, nelíbej mě, mám dnes strašnou alergii na parfémy, tak dnes radši ne. Zlobíš se na mě? A měla bych? A Bernie, tuším, jak ti bylo, když jsi mě zahlédla v obchodním centru s Reynaldem. To ti určitě muselo pěkně zamotat hlavu. No a já vážně nevím, jak se ti omluvit, protože... Když jsi mě volala, tak jsem na něj čekala a nic jsem ti neřekla. A proč jsi mi to neřekla? No, víš, já jsem... Proč bych se na vás měla zlobit, co? Protože jste se tam spolu sešli a dali jste si čaj, citronový dort, spřádali spolu další plány. Hele, přestaň, mně už je jasné, že ses naštvala, když jsi nás tam viděla spolu. Ne, to vůbec ne, kdepak. Teď si na velkém omylu, víš, na velkém. Bernie, nic jsem ti neřekla, protože mě Reynaldo požádal, abych ti to neříkala. Nechtěla bys věděla, že se máme sejít. Ale jdi. Poprvé po dlouhé době jsme si měli my dva spolu sami v klidu popovídat. A tak jsme vzpomínali na moc krásných věcí. Bylo to překrásné, věříš? Fakt nádherné. No, jestli se sem přišla jenom podělit o radost a svěřit se mi, jde zbytečně. Ne, Bernie, to jsem ti říct nepřišla. Ve skutečnosti jsem ti přišla říct něco, no víš, co je daleko složitější. Reynaldo, no víš, vyjadřuje se nejasně, ale znám ho a vím, že mi chce říct. On mi navrhl, ať se k sobě zas vrátíme, víš? Co? Jak se k sobě... Chcete vrátit? No, jak to říct? Lépe řečeno, abychom spolu zase znovu zkusili žít. Jako dřív. Jasně. No tak dobře. Jestli tedy chceš, tak to klidně udělej. Jen do toho, protože já s tím pánem už nic nemám, jestli jsem vůbec někdy měla. Víš to určitě? Jsem si naprosto jistá. Ne, nic nebylo a nic není, ne. No tak to mě moc uklidnilo. Ale chci tě požádat, je to jen mezi námi, chci tě požádat, abys mu neříkala, že o tom víš. Ha? A proč? No, protože potřebuje ještě trochu času, než ti to, no víš, než ti to řekne sám. Už je takový, víš, znáš ho. Ale protože jsi moje opravdová kamarádka, Bernie, tak...
jsem ti to chtěla radši říct hned a sama, víš? Ty nevíš, jak jsem ti vděčná. To nic. Neměla bys trochu vody? Voda mi došla. A bonbon? Ten taky. No, tak co chtěl klenotník? Co chtěl klenotník? Chtěl vědět, kdy si může přijít pro peníze za ten prstýnek. Myslela jsem si to, on vypadal jako krkoun. Opravdu? Kolik tě ten prstýnek stál? Tak tohle ti teda neřeknu. Řekni. Ne, neřeknu. Stál celé jmění. Má velkou hodnotu. Pardon, to je znovu pro tebe. Znovu pro mě? Co pak jsem Jennifer Lopezová, že mi všichni telefonují? Haló, Rosario. Ahoj, Kačoro, jak se máš? A, Pierino, jak se máte? Je, Pierina, jo. Pierina. Líbá mi. Posílám pusu. Jo, dobře. Všichni vám posílají pusu. Asi volám nevhod, viď? Tak nějak. Buď ticha, nech mě mluvit, Josefino. Ale večeříme a všichni mi tady do toho pořád mluví. Zeptej se. Poslyš, musím ti něco moc důležitého říct. A, dobře. Půjč tak počkejte chvilku. Já si chci mluvit, protože tady mě protivové pořád obtěžují. Dej mi ji dřív, než to položíš, prosím tě. Jasně, dobře. Protivové, moc se omlouvám. Protivové se omlouvají, protože budou pokračovat v jídle. Pak mi dej ten telefon. Pierina. No jo. Kež se Pierina vrátí. Ahoj. Teď už můžeš v klidu mluvit? Jo, ale mluv pomalu, protože pro mě máš jistě špatnou zprávu, viď? No, to je pravda. Je neuvěřitelné, jak ty mě už dobře znáš. Je něco s tátou? Ne, ten je v pořádku. Jde o Paty. A co se stalo s Paty? Odjela. Co? Kam odjela? No, prý odjela do Kordoby. Víš, k nějakým příbuzným, ale už navždycky. Nevěřím tomu, co říkáš, ale proč odjela? To je mi otázka. Nic mi neřekla, ale nechala tu pro tebe dopis. Možná, že to v něm píše. Ty myslíš? Můžeš sem pro něj přijít, nebo ti ho mám donést? Ach, nevím, zítra se ozvu. Jo. Zkazila jsem ti večer. Nevím, co mám na to říct. Počkej se smutkem, až ten dopis přečteš. Uvidíš, co v něm je. Hele, ať je to cokoliv, vím, že jsem v posledních měsících o všechno přišla. Už nemám rodinu, už nemám tebe, nemám svobodu a ani nejlepší kamarádku. Já už nemůžu dál, vážně nemůžu. Pozor, pozor, tady se nese moučník pro moji princeznu. Nemám hlad. Zlato, vždyť si ještě nic nejedla. Pojď si sníst ten moučník. Já už nebudu nikdy v životě nic jíst. Nikdy nebudu mít na jídlo chuť. Miláčku, co je to s tebou? Hele, a co když ti řeknu, že pro tebe mám velké překvapení? Řekni jaké. Co když ti navštíví někdo, koho máš moc ráda? Carmelo? Někdo jiný. Tak kdo je to? Že mi teď nelžeš jako minule. Ale, kdo pak to u nás zvoní? Ahoj, moje princezničko. Tak jsem se ti vrátil. Tak jste se usmířili? Ano, usmířili jsme se. Jsi spokojená? Jasně. To je dobře. To byla jedna. Už zase další. O co to jde? A Dimi. Ahoj, Pierino. A už tam není? Jo. Řekla, kdy se vrátí? Ne, neřekla. Promiň, že se tě ptám, ale co máš za tajnosti, že chodíš volat do pracovny? Protože tady mě pořád jen vyrušujete. No tak. A taky mi Pierina chtěla říct něco důležitého a já o tom před vámi nechtěla mluvit. Totiž ta neteř, kterou hlídá, má nějaké problémy v lásce a chce to konzultovat s čarodějnicí v Uruguayi, kterou znám. To je všechno. Rosario, ale ty věříš na čarodějnice? A proč ne? Jak by nevěřila, když je naše teta jedna z těch nejhorších. A nezačínej. No je to tak. Kdo to zas volá? To je děsný. Haló? Jo, je tady. Malý moment. Rosario, pro tebe. Ty žertuješ. Haló? Tady je Bruno Moravia. Chtěli jsme se sestrou a bratrem zeptat, jestli se můžeme v klidu najíst, nebo jestli máme čekat na dalšího, kdo ti zavolá. Ty jsi ale vtipný. Byl to jenom žert. Pá, jsem mnohem klidnější. To jsem opravdu ráda. Zítra si zavoláme a vyrazíme třeba po obchode. Tak dobře. Já tě zítra zavolám. Dobře, ano? Dobře. Měj se, pá. Pá, ty taky. Ano, jo. Jsi milá. Ty hnusná zrádkyně, ty jedna nemožná lhářko. Co ty si myslíš? Jen klid,
Jen klid, je mi fajn, jsem v pořádku. Však já tohle zvládnu, mě nevytučí, je to prostě... Bestie! Ne, nevadí, bože, to je ale mrcha, jen klid, Bernardo, jen klid. Ta špína! Přivandrovalkyně! Ne, to je ta druhá, tohle je bestie! Ó, můj žaludek. Čím ještě? Čím ještě zaplatíš za tuhle lež, kačoro? Nejdřív Hermán, teď Paty. Ke komu si ještě otočíš zády, abys mohla dál lhát? Kdo je? Čudá? Jo. Ahoj. Ahoj. Ty víš, že na tebe čekám, ne? Ne. Jak to ne? Nechtěli jsme oslavit, že jsi mi dala ten prstýnek? A já jsem zapomněla, promiň. Co je ti, lásko? Je mi smutno. Po tom, co jsi mluvila s Pierinou, viď? Jo, dost možná, ale... Jde o to, že... Co je ti? Tak co se stalo? Jenom se mi zdá, že ztrácím všechno, co mám ráda. Ty se cítíš sama? Trošičku. Nemáš snad mě? Miluju tě. Mě nikdy nestratíš. A jak to víš? Člověk nikdy neví, co se jednou stane. Bylo by to snazší, kdybychom věděli, co se stane. A taky by to bylo nudné. Budoucnost může přinést i hezké věci. Třeba ty. Přišla jsi sem k nám. Jo. Možná. Ale stejně bych dneska večer byla radši sama, kdyby ti to nevadilo. Dobře. Všichni občas máme takové chvilky. Kdybys něco chtěla, víš, kde mě najdeš. Zaklepu na dveře. Miluju tě. Já tebe taky. Miluju tě, ale cítím se jako ničema. Zdravím. Přeju dobrý den. Jak se tady máte? Dobře. Smím s vámi mluvit? Když jste mi minule řekla, ať sem už nechodím, protože mě už nechcete nikdy vidět. Copak, vy jste vzal doslova něco, co jsem řekla v nepříliš, řekněme, nuže, šťastném okamžiku. No, ale řekla jste to tak přesvědčivě, že... Jistě. I když obvykle nepozbývám klidu, někdy to přeženu. Dobře. To tedy znamená, že vás můžu navštěvovat a můžu telefonovat, ano? Jistě. Tita se po vás pořád ptá. Dětem se po vás moc stýská. To mě taky. Ale musím pořád myslet na Sanča a na Pitu, že nás viděli. To nic, jen klid. Dobře. Tím se netrapte, neboť ti kluci jsou skvělí a dohodli se spolu, že budou mlčet o tom, co tehdy viděli. A taky mi řekli, že ať se děje, co se děje, tak budou stát vždycky na mé straně. Katalíno... Carmela. Máte minutku. Já bych vám chtěl něco říct. Víte, hodně jsem přemýšlel o tom, co se mezi námi minule stalo. Zažili jsme věci moc hezké, ale i ošklivé. A to všechno vedlo jenom k jedinému. A já si myslím, že to, co vám chci nyní říct, pochopíte lépe než kdo jiný. Vzpomínáte, jak jsem vám řekl, že odsud odjedu někam dolů, na jih? Ano, vzpomínám. Tak. Ale já tady zůstanu. Bude to lepší. A budu čekat, jak se nyní rozhodnete vy. Já? Ne. Co bych měla rozhodovat? Katalíno. Co? Tak co teď se mnou uděláte?
S vámi? Ano, se mnou. Karmel. Ano, protože mě milujete tak, jako miluju já vás. Muž přece pozná, když ho žena miluje. I když se to snaží různě skrývat. Milujte mě. Karmelo, proč mi to děláte, Karmelo? No proč? Tak proč to děláte ještě těžší? Nemyslete si, že je to pro mě nějak zvlášť lehké. Hned to vysvětlím. Víte, jak já vás vidím? Jako věřící ředitelku domova pro děti a členku jedné z prestižních kongregací, ale pozor, vidím vás také jako ženu. Ženu, která mi dává pokoj a mír a je ke mně nižná. Já jsem s vámi tak moc šťastný, Katalíno. A víte, co se mi celou tu dobu honí hlavou? Pořád je to jenom jedno slovo. Láska. Ano, já vím, že vy jste na tom úplně stejně jako já. Já vím, že je to tak. Karmelo, prosím vás. Bernie, já tě vážně nechápu, víš to? Říkáš mi, že chceš znovu získat Reynalda a jdeš zavolat Dolores. No, právě proto, Mečo, abych měla volnou cestu k Reynaldovi. Tak jsem si řekla, že už neudělám po druhé stejnou chybu. Musím se sejít se svou přítelkyní a říct si na rovinu celou pravdu. O to mi jde. Rozumíš? No, dobře, tohle chápu, tak tomu rozumím. A tak jsem tedy šla do centra. Říct ti, že chci strávit zbytek svého života s Reynaldem. A? A zbytek mého života trval jenom 2 minuty. No, co říkám 2? 1. Ha, sotva vteřinu. A proč? Co se stalo? Protože když jsem tam přišla, uviděla jsem oba dva u jednoho stolku, jak jedí citronový koláč, popíjí kdo ví co a vesele se baví, smějí se a mrkají na sebe. Byla to prostě hrůza. Koho? Reynalda a Dolores? Ne, Catherine Jonesovou a Michaela Douglase. O kom mluvím, Mečo? Ale Bernie, tomu, co mi říkáš, já nemůžu taky věřit. Taky tomu nechci věřit. Jak by mě to mohlo napadnout, že mě ten chlap vymění při první příležitosti za tu, kterou měl předtím, než získal mě? Ten chlap je ale pokrytec. A nejhorší bylo, že se tady potom objevil s velkou kyticí a dělal ze sebe ohromného kavalíra. Věř mi, že ho ta kytice stála celý plat. No, doufám, že jsi mu ji hodila na hlavu. No jasně, samozřejmě, a nejen to. Co? Já mu slíbila pomstu. Přísahám, že se tomu chlapovi pomstím, ha? Správně. Ale nevím, musím si někoho najít, ale nakonec si najdu muže jen proto, abych ho mohla otlouct o hlavu toho ubohého plešouna. To je výborné, Bernie. A? Rýsuje se někdo? A poslyš. Není to ideál, ale... už mě někam pozval. A já půjdu. Opravdu? Na Bernie, no skvěle. Výborně, mám radost. Znám ho taky? Je to Čičilo. Kdo? Čičilo. Čičilo? Čičilo. Jo. Ten řidič? Tak pozor, nehecuj mě, jo? Promiň mi ten výraz. Když chceš získat krále, musíš začít u šaška. Nezlobte se, Katalíno, já... Nechci vás o nic žádat ani naléhat, ale... Myslím, že se teď musíte rozhodnout. A to rozhodnutí musíte udělat hlavně pro svoje dobro. Pro mě i pro vaše děti. Karmelo, přestaňte, prosím vás. Katalíno, pro mě jste ta nejrozumnější a nejmoudřejší žena, kterou jsem v životě poznal. Jak můžete popírat něco, co cítíte, a ještě to za každou cenu chtít ospravedlňovat? Karmelo, je moc lehké řešit život někoho jiného, ale když jde o ten vlastní, je to všechno složitější. A potom, nevím, člověk potom zavírá oči před spoustou věcí a pořád si něco předstírá. Ne. To dělat nemusíte. Vy musíte být jedině věrná. Být věrná sama sobě. Katalína. Co? Tak odložte tohle roucho. Tohle neříkejte. Jo, pojďte žít se mnou. Tohle neříkejte, musíte žít moc jako vás obyčejná prosím. Žena. Smiřte se s tím, co je mezi námi. Já vás moc prosím. Co? A to teď mám zahodit celý svůj život? Tohle? Ten domov? Co jsem vykonala, to, co jsem... Ach, Karmelo. Ale...
Někdy člověk musí opustit všechno, čeho už dosáhl. Někdy musí trochu riskovat, zvlášť když je ve hře taky jeho štěstí. Carmelo. Teď mám jednu prosbu. Přestaňte se konečně uzavírat před světem, Katalino. Moc vás o to prosím. Aspoň zvažte, co vám teď navrhuji. Prosím vás. Mami, mohla bych jít toho medvěda ukázat paní Paole? Ale jistě, že můžeš. Roberto, ty zatím nikam nechoď, jo? Ne, miláčku. Pa. Tak. Jsi v pořádku? Jsem unavená. Přísahám, tyhle dva dny byly nekonečné. No nic, teď, když jsme tu sami a v klidu, můžeš mi tedy vypravovat, jak to bylo s tím policajtem, jak se jmenuje a... Ten... Morales. Morales. Ne, o nic nešlo. Dávali mi peníze, abych jim poskytoval informace o Guerrerové. Tedy o té tvé sestřenici. Měl jsem dostat tučnou sumu, až jim ji vydám. Ten se tvářil, když viděl, že je v kufru auta místo tvé sestřenice jen mobil. Ten tvůj mobil? Ten, co mi dal, abychom byli ve spojení. Ale neříkal jsi mi, že má nad sebou ještě někoho? Jo, ale nevím koho. Ne, nikdy mi to nechtěl říct, ale z našich hovorů předpokládám, že jde o někoho mocného a dost vlivného. No, ale Kačora myslí, že by bylo dobré vědět, kdo to je. Budu se snažit, abych to zjistil. To ale musím být za dobře s Moralesem. Co? Neříkej mi, že budeš předstírat, že pro něj děláš dál. Ne, už mi taky jistě nenabídne, abych pro něj znovu dělal. Dobře. Když je řeč o práci, budu muset jako taxikář od něj přidat. A to auto je tvoje? Jo, do posledního šroubku. Bezva. Budu teď muset někam zajít. Snad něco seženu, ne? Jo, když o tom mluvíme, musím si taky sehnat nějakou práci. Dobrák strýček mi znovu nabídl práci v baru, ale s tím nevyjdu, ne? Francisco je zlatý. Báječný. Právě proto musím nutně promluvit s ním a se Santim a říct jim, co se stalo, ne? Myslíš si, že mi odpustí? Nevím, doufám. Kato, jen pojď dál, pojď. Tady je ten dopis. Ne, půjdeme radši ke mně nahoru, ale... čas, mám doma moc práce a musím si spoustu věcí rozmyslet. Jo, o čem? Ty musíš asi pořád přemýšlet. Jsou to jen hlouposti. Potom ti to povím. Chtěla jsem ti přinést ten dopis už včera, ale měla jsem moc náročný den. Jo, to já taky. Tu máš, drahoušku. Nemůžu uvěřit, že je Paty pryč. Nemůžu. Jak se tvářila, když se přišla rozloučit? Byla smutná. Proč ti tu mám lhát? Já nevím, proč ztrácím všechno, co mám ráda. Všechno ne. To není pravda. Někteří z nás tu zůstávají. Počínaje tou, co je tu. Jo, ale Paty byla už od dětství moje nejlepší kamarádka a já se s ní ani nerozloučila. No, umím si představit, jak ti teď asi je, ale možná je to tak lepší. Jak to lepší? Proč myslíš? Poslíš. Přečti si ten dopis a možná najdeš vysvětlení pro spoustu věcí, o kterých nemáš zatím ani nejmenší tušení. O čem to mluvíš? Jen si to přečti. Milá Kačoro, až budeš číst tenhle dopis, budeš si určitě opakovat, že ho nemohla napsat tvoje nejlepší kamarádka, ale napsala jsem ho já, Paty, tvoje nejbližší přítelkyně, která musela odjet daleko, protože už nemohla unést tu hanbu. Původně jsem tě nechtěla říct nic, ale potom jsem si uvědomila, že jenom tak mi možná někdy budeš moc odpustit. Hrála jsem špinavou hru, Kačoro, zatímco si byla na útěku, abys nemusela do vězení. Já už jsem nemohla skrývat to, co jsem cítila k Hermánovi. Ano, vím, že tomu těžko uvěříš, ale zradila jsem ti. Svedla jsem tvého kluka a dosáhla toho, co jsem chtěla. Vyspat se s ním a začít s ním chodit.